Ahoj, já jsem Hanka. Já jsem Janča. A jsme sestry. V kadeřnictví probíhá vždy velmi klidná konzultace. Použijeme Metal Detox před každým barvením na celé vlásky. Potom budeme melírovat jemně, ale docela hustě. Promelírujeme celý ten odrost, co tady jako už nastal. Tak to jemně, ale hustě promelírujeme tímto melírkem. A kdyby se vám zdálo, že to je u mě jak u vykradeného krámu, tak to je proto, protože z Veli přecházím zpátky, se vracím k L'Oréalu a zrovna čekám na zboží. Máte i v Pardubicích. Tak dobrou chuť! Vnímají i omáčku česnekovou, výbornou. Takže kdo chce, je tam česneková super omáčka a ty kraje si do toho můžete hezky namáčet. Vážně dobrá.
TN. Bylo to dlouhé. Ale jsme kao. Já děkuju, že to tady se mnou vydržela. No a loučíme se s váma u dalšího nějakého videjka, no. Tak se mějte se. Ahoj. Musíme na ty kozy, tam nejsou to šiši. Já ale nevím, co vám říkám. Máte heroinu. Modrou. Ale nemáte modrou. Tak nemá tu modrou. Ne, tak počkejte. Já vám ukážu, co by se nám hodili. Ne, modrou ne, to ne. Co jsi dělal? Co jsi dělal? Ne, tohle nedal. A ty jo. Já jsem tam mohla nešli tak na plemi. No, to není pravda. To už půjde. To už půjde. No, tak to by asi stačilo, takže počkej, takže teď se... Půjde se měsící. Šli tam. Ale no to. Říkat, to nezapíná, to nezapíná, ještě to nezapíná, ještě to nezapíná, no je. Ne, já nejsem. Ne, já jsem něco točit, to je fakt o život. Ale to je sranda. Sranda. No, ne, já čekám, až ty řekneš. Jo, že se vám jenom objeví. No. Poda to! Asi. Ne, dobu. Myslíme.